Já vás moc zdravím u nového vlogu, takhle netradičně ve sportovním, protože teď je momentálně ráno a já jsem se rozhodla, že půjdu na kolo, že místo běhu zase zkusím trošičku změnit ten pohyb a že se vydám na výlet na kole. No a chtěla jsem teda vzít kameru do ruky, takže tímto vás zdravím. Jdeme se vydat někam na kolo, vůbec nemám vymyšlenou žádnou trasu, nevím, kam pojedu prostě, já to tady to samozřejmě v okolí jako znám, takže vím, že jsme tady už na nějakých jako cyklovýletech byli, ale nevím, prostě vyjedeme a uvidíme, kam nás to zavede. Tímto se vám chtěla jenom říct, že je důležitý měnit pohyb, že běhání mě baví, cvičení a tak, ale že je fajn prostě občas zkusit i něco novýho, takže jsem si právě řekla, že dneska místo ranního běhu zkusím to kolo, takže jdeme na to. Samozřejmě bezpečnost především, takže vypadám jako hříbek, ale mám helmu, samozřejmě mám i teda čelenku, takže to vypadá opravdu vtipně. Jinak já jsem si ho včera večer ještě nafukla, protože já mám fakt jako starý kolo, ale já nejsem žádný jako mega cyklista, fakt na něm jezdím jako málo, je takový celý špinavý, ale včera jsem si i pumpičkou dopouštěla kolo, což mi teda připomněla máma, já bych to vlastně, by mi to ani jako nenapadlo, že jsem jenom dlouho nejela, že bych ho měla zkontrolovat, takže ho mám. Doufám, že je dostatečně připravený na moji dnešní krasu jízdu a jedem. Neohrožený cyklista na cestě. Tak já už jsem úspěšně, jak můžete vidět, dojela na kole a teď koncem se převlíkla a povezu teď babičku do centra k doktorovi, já se tam aspoň projdu, ještě se tak jako užiju Prahu. Je teda dneska velký vedro, takže ne úplně, že bych se těšila do centra, ale myslím si, že to bude snad v pohodě. Moc ti to sluší, babi. Nepovědím. No. No tak nechci tě dělat ostudu. No ježíš. No. Natočím ten hezký pohled tady odsud. Jo. Tak my už jsme v Karlíně, já už jsem tady vysadila babičku, budu na ní čekat, než tam skončí u toho pana doktora. A dala jsem si cestou ještě vyzvednout balíček tady od DAV, protože já jsem s nima měla v minulosti spolupráci, takže mi tady takhle poslali balíček a právě ho poslali na moji starou adresu, tak jsem si ho musela tady na Letný vyzvednout. A krásně teda voní, což je... Ježiš, ale teď vidím, že je... Ne... Že je rozbitá, ale ta teda úplně nádherně tady provonila celý auto. Je to Woodwick svíčka tady v téhle vůně, je teda moc krásná, no a teda bohužel rozbitá, ale to nevadí, to prostě nějak zachráníme. Pak tady mám takhle tuhletu houbičku na mytí a no, to mě teda mrzí. A pak tady mám nějakou novinku a jsou to, měly to by nějaký sprchový gely, asi nějaký nový složení, tady tenhle antistres, já mám od DAV strašně ráda ty jejich mejdla na mytí, protože úplně nádherně voní. Pak tady mám tohle s arganovým olejem a potom ještě tady tuhle tu klasiku přírodní. Tak to mám radost, protože nám doma zrovna dochází mejdlo, takže si myslím, že to i mamka dost ocení. Takže to DAV moc děkuju a tohle se pokusím teda nějak zachránit. No. Tak já se tady jdu při čekání aspoň projít v okolí, tady v Karlině. Ale teda já vám říkám, že je tady, jak by řekla Terka Svobodová, kterou sleduju tady ve vlogu, je tu vedro jak v pekle. Jak v Dubaji, jak v pekle. Takže nic příjemného, ale je tady prostě co odnout nějaké chvíle. Tak lidi zlatý, já jsem venku fakt chvíli, ušla jsem tady pár kroků a jsem... Já jsem to nechtěla říkat tady, protože šla proti mě paní, jo, ale jsem spacená až na prdeli. Je fakt dneska šílený vedro, takže já už se těším, až tam babička skončí a nasedneme do auta a odjedeme zase k nám, protože přece jenom v té přírodě je ten vzduch trošičku jako snesitelnější na té zahradě. Ještě teda cestou chce babička do Penny, to jsem jí slíbila. A mám ještě k vyzvednutí jednu zásilku, já jsem si objednala takový náušnice červený a teď mi to hlásilo, že už to u nás budeme mít v zásilkovně k vyzvednutí. Takže tam se proto ještě stavíme cestou a no, to bude asi všechno. Já potom zase musím usednout, protože je pondělí, že musím usednout nějak k mailům, k nějaký práci, protože to vždycky takhle v pondělí se nakupí a je toho víc a potřebuju zase hledat nějaký byty, jak se na to jako podívat zase, no. Takže to je takovýhle plán, já jdu tady ještě teda kroužit k
kartičku na tu babičku. Že? Takže jsi spokojená, babi. Jsem spokojená. Ona tady máme auto. Z druhé strany, babi. Já ti to jenom chci dopovědět. Popiš mi to v autě, já zapnu klimošku, víš? No. Hrozný vedro. Babička nadšená. Babička ve víru Penny. Tak co, babi? Čím začnem? Jo, petliky. Vážně, já jsem vůbec nevěděla, že já mám svoji vlastní tady bomboniéru. Je to sice se dvěma N, ale to se nepočítá. Tak my už jsme zpátky doma, já jsem úplně splavená. Těším se, že si teď tady sednu k nám na terasu a do chládku, vezmu si počítač. A ještě jsme cestou byli teda v tom Penny s babičkou a byla jsem si vyzvednout ten balíček, což, já už nevím, co jsem tady dneska říkala, říkám, že mám úplně převařený mozek. Já jsem si objednala takový náušnice červený a teď jsem tady právě měla už k vyzvednutí. Je to z nějakého e-shopu mojehodinářství.cz. Je to jako zvláštní, že na moje hodinářství prodávají náušnice, ale mně se tyhle strašně líbily. A tak jsem se jako objednala, takže doufám, že mi nedorazily nějaké hodinky nebo něco úplně jiného, ale doufám, že ne. Ani právě nebyly zas tak drahý, takže first impression. Tak, hodinky to nejsou, jsou to fakt náušnice a vypadá to, že by to mohlo být to, co jsem si představovala. Nebo to, co bylo aspoň na obrázku. No a je to tak, akorát já úplně si nejsem jistá, jestli je to tak dostatečně červený, jak jsem chtěla, ale já jsem si objednala takovýhle jenom 4 lístky, červený, ale já jsem možná, když já tady mám takový blbý světle, které mám zataženo, zatemněno kvůli vedru, podívám se na světle, ale nejsou jako špatný. Jsou takový pozlacený, já jsem právě chtěla takovýhle nějaký červený náušnice, který bych si nechala, tak zkusíme si rovnou vzít. A já nevím, jestli na té fotce byly víc červený, ale asi ne. Asi nebyly, asi si myslím, že jsem je jako objednala správně. Nicméně doufám, že je tam nějak připnu. Ale strašně se mi právě tenhle 4 lístek líbí. Ono je to jakoby, myslím si, že snad Louis Vuitton nedělá, což teda tohle není, tohle je opravdu mojehodinářství.cz. Stály mě, to vám můžu i rovnou říct, mám tady fakturu k ním. Stály mě 774 korun a právě jsou pozlacený, protože já ty náušnice úplně zase tak jako nechci sundavat, ale myslím si, že jsou jako, že to vypadá hezky, že to je fajn. Tak si je asi nechám, nebo ono mi asi nic jiného nezbyde, mě asi nejdou vrátit, ale spíš přemýšlím, jestli jsem jako nechtěla být červený, no. Tak to si ještě rozmyslím, ale moc mi teda líbí, mi se strašně líbí právě červená spojená se zlatem, takže si myslím, že to bude hezký. Tak ještě se s váma pro dnešek neloučím, protože já si jdu teď tady, už je večer, už je tady klídek, už není ani aspoň takový vedro, tak si jdu tady sednout na terasu a zapálila jsem se tady vonou tyčinku, což právě teď v létě tady udělala mamka a jsou to takové vzpomínky na Bali, kdo jste byl třeba na Bali nebo v nějaký takovýhle podobný zemi, kde mají rádi voní tyčinky stejně jako já, protože jak víte, pálím prostě pořád, tak tam opravdu na každém rohu tam to prostě všude voní vonýma tyčinkama, protože vlastně tam mají všude ty svoje takové oltáříky, kam darujou vždycky těm bohům nějaký ty dary a mají tam právě pořád zapálený vlastně voní tyčinky. A i takhle venku, jo, a ono to opravdu, nevím, proč mi to nikdy vlastně nenapadlo, vždycky to pálím doma a vlastně nikdy člověka nenapadne si to zapálit třeba takhle jako venku na zahradě a strašně krásně to voní, když tady pak sedíte na té terase, tak je to úplně boží a jsou to fakt vzpomínky na Bali, protože fakt tam to takhle voní prostě venku úplně, úplně všude. Takže to je takový tip pro vás, že si nezapomeňte voní tyčinky, kde máte rád zapalovat třeba i takhle venku. Tak já vás tady moc zdravím další den. Já jsem chtěla dnešní vlog začít tím, že jdu ráno běhat, ale úplně jsem zapomněla to natočit, takže běhat jsem opravdu byla, nelžu. Dala jsem dneska 8 kilometrů, protože bylo ráno tak jako zataženo, bylo to docela příjemný. Pustila jsem si k tomu podcast Proti proudu a rozhovor s Čestmírem Strakatým. Bylo to moc zajímavý a u toho jsem teda dala 8 kiláků, tak jsem na sebe pyšná. Teď jsem se tady dala nějak dokupy a budu vyrážet, prosím vás, dneska na
poslední vlasy, nebo ne na poslední vlasy, ale na poslední vlastně hair appointment v mém kadeřnictví, než odletím, takže dneska budeme barvit. Stříhat asi nebudeme, uvidím na místě, nicméně prostě dneska jdu na vlasy a pak mě to čeká až před Vánocema, což je u mě docela dlouhá doba. Takže možná dostanu sebou nějakou barvu, kdyby bylo nejhůř a kdybych ty odrosty už měla fakt strašný, protože v Londýně bych se jako podle mě s vlasama nedoplatila, takže to tam jako úplně platit nechci. Takže budu ráda, když mi něco nabalej sebou, ale uvidíme. Takže dneska mám prostě poslední vlasy před odletem a hrozně se na to těším, protože už mám ty odrosty úplně strašný. Radši jsem si dala už i takové jako dneska úplně culík, ale je to i tím, že nemám úplně hezký ty vlasy, což já vždycky takhle dělám před kadeřníkem, že se jako nemeju, tak jsem to prostě vyřešila takovýmhle drdolem. A jinak jsem vám chtěla ukázat takový můj rychlo make-up, protože já jsem si zase poslední dny moc jako nemalovala, mě to prostě v letě vůbec nebaví. Ale dala jsem si tady tenhle make-up zase Fenty Beauty Ease Drop, který jsem smíchala tady s těmahle bronzovými kapičkama. Pak jsem si dala akorát pudr, tady tenhle bronzer Hoola, pak tady tuhle tvářenku od Pat McGrath, kterou mám v odstínu Divine Rose. Pak jsem si zafixovala obočí tady tímhle brow setrem od Benefitu a dala jsem si svoji all time favorite rtinku, už ji ode mě znáte, už jsem s tím asi trapná, prostě Sephora Lipstain odstín 13, vždycky se k ní vracím, mám ji už prostě několik let, miluju. A jelikož je venku opět vedro, tak aby mi to trošku vydrželo, tak jsem to zafixovala tímhle setting sprayem. Takže to je dneska můj rychlo make-up. No a já se jdu pobalit věci, ještě se budeme cestou stavovat pro jeden balíček a razíme do centra, doufám, že tam někde zaparkuju. A ještě teda, co musím udělat, tak trošičku mě bolí piercing v tom nose. Takže si ho vyměním a trošičku si tam dám asi framikoinu, taková hojivá mastička, protože trošku cítím, že mě to tak jako pobolí bává, což si myslím, že není úplně dobrý. Takže to teď ještě budu nějak vyřešit a doufám, že to bude dobrý. Tak, ahoj, Ebinko. Tohle je dneska můj odchodový outfit, beru si tyhle kroksy, ano, chápu, není to styl každýho, ale já si je prostě beru. Tak mám sukni, podprsenku, sportovní, jenom košily, beru si sebou i počítač, kdybych chtěla něco dělat kvůli práci a vyrážím teda na vlasy. Tak, vyzvedla jsem se tady u nás zásilku a je to, já jsem vám v minulém vlogu říkala o té motivační knize, kterou jsem si objednala, tak mi konečně přišla a je to tady ta 101 esejů, které změní vaše myšlení. Takže já mám aspoň čtení na vlasy, moc se na to těším. Když by mě tam za dnešek něco zaujalo, tak vám když tak kousek přečtu, protože minule právě i Péťa z toho četla nějaký kousek a mě to o to víc jako nakoplo k tomu se tu knížku pořídit, takže jsem na to hodně, hodně zvědavá. A teď už vážně vyrážíme asi 150 stupňů, ale nedá se nic dělat. Doufám, že tam zaparkuju co nejblíž, abych to neměla úplně daleko. I když je dost možný, že tam možná budu docela brzo, tak bych se mohla ještě nějak cournout. Zase se trošičku projít po Praze, protože jsou takový poslední jako momenty, kdy si to tady můžu užít. Tak možná to vedro přežiju a prostě se tam aspoň budu trošičku tam projít, aspoň kolem někam na tom náměstí míru, protože tam je to moc krásný a pak budu 3 hodiny sedět, takže možná by to nebylo úplně špatný. No, já už jsem tady v kadeřnictví, Tessa už se tam jde na mě namíchat barvu, říkala, no ten odrost se na mě tady úplně směje a je to pravda, protože podívejte, to je prostě strašné, takže jsme tady točili zrovna venku záběr, protože z toho budu točit reels, takže my jdeme na to, tady chci něco vymyslet a vy se na to můžete teď podívat v reels. Tak tady už můžete vidět celý moje reels z vlasů. My jsme dělali jenom barvu, já jsem si pak nechala dát takovej teplejší přeliv, ale nic jsme nestříhali ani neprostříhávali, protože bych si ty vlasy teď chtěla nechat zase malinka to narůst. Tak doufám, že toho nebudu litovat, no a byla jsem zase hrozně spokojená. Rovnou takhle čerstvě na světle, se mnou tady městská policie, ale je to nejlepší světlo, tak vám ukážu výsledek. Vy jste teda v Reels viděli, že my jsme dneska dělali prostě jenom klasicky barvu, já jsem si to nenechávala ani zkracovat, pak jsme dávali takový jako
teplejší přeliv a prostě ta barva je úplně úžasná, mám z toho strašnou radost. Vždycky člověk tak jako prokoukne, když má zase hezký vlasy, nemá tady ty šílený kilometrový odrosty, takže já jsem strašně moc spokojená. No a tady jsem dostala ještě nějakou výslužku, což je přesně ta barva, kterou si sebou budu brát do Londýna, abych si ty odrosty když tak mohla dobarvit, takže tohle budu muset nějak narvat do kufru. A pak jsem potřebovala termoochranu, protože mi došla, tak jsem dostala tady tuhle z řady Metal Detox, já od toho mám i šampon a masku a jsem s tím strašně spokojená, takže mám tady od toho i tady tuhle tepelnou ochranu, no takže já jsem úplně, co se týká vlasů, vybavená. No a já myslím, mě v následujících dnech nečeká nic nějak extra zajímavého. Já vlastně pozítří jdu s mamkou, jdeme k nám do Klánovic, do malého kina na premiéru filmu Vlny českého od Jirky Mádla. Slyšela jsem na to z Varů samý ohlasy, takže to si myslím, že bude fajn. A pak nějak už budu řešit jako balení a tyhle věci. Takže já doufám, že i když se toho tady moc asi za ty dva dny jako neudálo, nevím vlastně, jestli to bude nějakým způsobem i dlouhý ten vlog, ale myslím si, že snad jo. Tak i tak doufám, že vás bavil, byl takový jako obyčejnější, ale doufám, že mi to odpustíte a že jste si ho užili. Takže mi určitě dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa a mějte se krásně. Ahoj!